Takže ahoj, jsem tady s další knihou, která se jmenuje Tolkienovy říše, obrazy Středozemě. Opět, když ji otevřeme, tak uvidíme nejprve obsah, to znamená malíři, kteří se na této knize podíleli. A vy si tady dobře zapamatujte jméno Cor Blok, který se také v knize vyskytne. Já teď tu knihu prolistuju. Tady vzadu je vždy o tom konkrétní malíři, ještě takový malý kurikulum, víte o něm. A my se právě díváme na některé ty kresby a vždy zase na druhé stránce je část popisu, co se v té knize dělo a co ten obrázek dokresluje a ilustruje. No a tady to je ten Cor Blok, nevím, jak se to čte, ten malíř. A to jsou kresby, které Tolkien by asi nejvíce ocenil. To jsou Hádanky ve tmě, protože on byl rád, když malíř poskytoval divákovi velký prostor na fantazii. Takže takové ty obrazy, a tady to je znova on, to jsou hradský můmak. Takže ty kresby, které jsou až úplně dokonalé, tak podle Tolkiena trošičku brali tomu čtenáři možnost té fantazie. Tady je další, ta Tolkienem poměrně chválená kresba. Jinak ty kresby jsou opět velice hezké. Tetna Smith samozřejmě, Útok na Větrově a další kresby. Alan Lee, tady to jsou třeba záběry, které potom byly použity, dá se říct, i ve filmu. Takže tady to je další knížka Tolkienovy říše.